Tak jsme zase zapadli jako v každé epizodě, akorát dneska to je trošku horší. Dneska tady jsou kolem gepardi, levharti a sloni, který nás zašlapou za chvíli. My jsme tady v páně zapadli džípu a řidič odešel někam pryč. Tady to prostě nejde na té sidlence skákat ani. Ale jdu ještě. Fuk. Kde je ten trénink? To proboruje, no.